Už si nepamatuji, jaký rok se psal, či kolikátého bylo. Vím jen, že to byla velice poklidná doba. Jakmile jsem však vyšel z kavárny, svět byl jiný. Byl nový. Podle novin jsem se ocitl v téměř o 80 let starším světě. Svět byl o poznání odlišný než ten, co jsem si pamatoval. Hektický, uspěchaný, moderní a na první pohled neosobní. Všechno bylo tak nové, ani jsem nevěděl, jak to použít. Byl jsem jako Alenka v říši divů. Na jídlo už nebyl talíř, ale kýblík. Dokonce ani příbor už se nepoužíval. Tento svět je únavný. Plný podivných okamžiků. I lidé se změnili. Stále někam pospíchají skrze ty své moderní vynálezy. Že si nevšímají těch kolem sebe. A když už si všimnou, tak bez pochopení. Je to až nepochopitelné, jak se společnost za těch pár let změnila. Kam všichni tolik pospíchají?
proč? To máme vážně tak málo času? A co já? Co mám já teď dělat? Mám se s tím snad smířit a taky začít někam spěchat? Mám vůbec na výběr? Co zmůže jeden proti davu? Tak já půjdu. Ale je to správný konec?